Zdarec lidi, mé jméno je Chachar John a vítám vás u sledování dalšího videíka z mojí české biofarmičky. A právě za mnou teďka šofér, který mi dělá odvozy, tak právě chcipnul motor, jo, to co hrčelo, tak to byl ten trambus za mnou. No a jak můžete vidět, tak nadešel čas sklizně slunečnice. Jo, už je konečně plně dozrála a připravená ke sklizni. Jo, jinak tady tohle videjko bohužel natáčím na druhý pokus, protože na ten první pokus jsem dělal tady tohle pole. No a celé jsem ho sklidil a pak jsem začal jenom tenhle kousíček, no a pak jsem to šel editovat a zjistil jsem bohužel, že se mi zase stalo to, že se mi natočilo to videjko bez zvuku ze hry. Ale už vím, čím to je, co to způsobuje, takže už by se to nemělo do budoucna opakovat, protože vím, na co si mám dávat pozor, ale pokud vás to zajímá, tak je to tím, že když spustíte OBSko a potom si přepnu jakoby zvukovku z reproduktoru na sluchátka, tak OBS to nezaznamená a pořád to bere jakoby z těch bedniček, které jsou ale vyplé, takže se to prostě zvuk nenahraje, takže musím vždycky přepnout první na sluchátka a potom zapnout teprve OBS a spustit nahrávání. Takže to bylo jenom takhle k těm technickým problémům. Říkal jsem si, že bych natočil znova ten díl od začátku, ale pak jsem si říkal, je to nějaká hodina a něco práce, dělat to znova, je to ztráta času, to samé prakticky můžu natočit tady odsaď. No, takže spustil jsem hru, nastartuju tady kombajn, ježiš, to mám nahlas ve sluchátkách, tak to stiším. Tak, přepnu se samozřejmě do kabiny, zapneme mlátičku, lišta je dole, OK. Tak jdeme na to, pojedu teda na volantu a vlastně na pedálech budu řídit tu rychlost. Ono ve slunečnici se jezdí i v reálu poměrně rychle, co jsem viděl, takže těch 10 za hodinu si myslím, že by nebyl problém tady s touhle lištou. Jo, jinak vlastně já jsem vám neřekl, co je tohle za lištu, nebo adaptér správně řečeno, že jo, takže já ho jenom ukážu a vypneme ho ještě. A ukážu to, je to teda od značky Capello Diamant a je to ten přímo ze hry a je to konkrétně tady tenhle Capello Diamant. Bohužel jeho pořizovací hodnota je 45 000 euro, což mi přijde docela hodně. Proto jsem si ho jenom pronajal, jo, mám ho půjčený od sousední farmy s tím, že jej od nich budu kupovat, jo, budu ho kupovat, ale až na něj vydělám peníze, jo, teďka se mi to nevyplatí brát si další úvěr na, jo, ještě vám ukážu, co to umí a umí to, že se to umí takhle krásně složit a nemusíte to dávat na podval, můžete se s tím přesouvat prostě po silnici, aniž byste to sundávali, takže super věc, pěkný adaptér, určitě si ho potom v budoucnu pořídím, ale ta cena mě zatím od toho odradila. Jinak na odvoze mám teda trambusa bez vlečky, protože mám to nastavené na Courseplay a s vlečkou to blbne. Jo, to jsem zkoušel, že s vlečkou je teďka problém. Nevím, co to způsobuje, ale mám tady zřejmě nějaký mod, který rozbíjí plachty, respektive kryty na vlečkách. Jo, to znamená, že z trambusu nejde odstranit plachtu, nejde jí tam ani dát, z traktoru to jde, nevím, v čem je problém a budu to někdy teďka v nejbližší době zkoušet a řešit, který z modů mi to rozbíjí. Je to u všech vleček, jo, co jsem zjistil. A není to jenom tady, stalo se mi to i na jiném saveu, myslím, že to je teďka problém na americké, ano, na americké farmě, tak tam mi to u John Deere třeba nejde, ale u Case jde, takže nechápu, v čem je problém, jaký z modu to rozbíjí. Jinak teda jsem na tady tomhle tom velkém, poměrně velkém poli
Je to pole číslo, ne, 7 tady není vidět číslo. Kde je vidět číslo? Aha, tak to musím takhle. Je to pole číslo 4. Aha, tak jeho výměra je zhruba 12 hektarů toho pole. No, jsem rád, že to můžu sklízet vlastním kombajnem a že si na to nemusím tady najímat nějaké kombajnéry na služby. Tyjo, a tady vynechávám, trošku musím jet o jeden řádek vlevo. Tak, já už si bohužel nepamatuju, co jsem v tom předchozím díle, který nevyjde, říkal, jelikož jsem ho natáčel ještě před dovolenou a editovat jsem ho chtěl až po dovolené, ale bohužel je teda špatně natočený, takže ho musím natočit znova a už je to poměrně dlouhá doba, takže si stejně nevzpomenu, co jsem tam řešil, ale prakticky jsem tam asi celou dobu nějak rozprával o tom, co mě tady čeká do budoucna, nějaké investice, plány a tak dále. Přemýšlím, jestli tam bylo něco důležitého. Myslím si, že asi ne. Jediné, co mě teďka napadá, tak to, že už dozrály i brambory. Jo, takže brambory jsou už připraveny taky ke sklizni, což bude pravděpodobně příští díl, jo, ze sklizně těch brambor. A vidíte, že už mám střední podzim, některé stromy už se tady krásně zbarvily do hněda, do žlutohněda, do podzimních barev, jo, kromě samozřejmě těch jehličnanů, které zůstanou zelené celou zimu. I když správně, no vlastně ne, jo, no, jehličnany by měly zůstat zelené i přes zimu, ale myslím, že tady trošku některé stromy ještě trošku tak jakoby jim to listí zmizí, ale myslím si, že to bude u těch listnáčů, no uvidíme. No, takže sklízím teda tu slunečnici, já nevím, vidím to tak na 2 až 3 hodinky tady tohle pole. No, myslím si, že to bude nějakou tu dobu trvat a nevím proč, teďka Lias se zasek. Jo, já už vím. Strom. To je přesně ten problém, který tady je a to jsou stromy. Bohužel on má nastavené teďka to, že má přijet v 70%. Jak to máš nastavené? A přijet při 50, ne, dáme přijet při 70. OK, odvést dáme při 90. Tak a já teďka musím ho zastavit, musím s tím povědět, jo, to jde o tu první souvrat, jakmile už to objedu jednou dokola, tak už to bude v pohodě. Tak a teďka se zase zasekne o další strom. Ne, on už přijíždí a nemám ještě nemám 70%, tak nevím, co dělá, ještě by neměl přijíždět. Tak, ale najíždí už, chce vysypat. Jo, mám to zaple, mám. Já tady nechci vysypávat, protože tady to, no. A tak jo, no, tak vysypáme teda. Když už si to tady kolega od vozce přeje, tak to teda vysypnem. No, nemůžu dál jet, protože je přímo před námi strom a on by se o něj zasekl, že jo. Tak. Máme to vysypáno, zavřeme to a jedeme dál, protože tady jsou stromy, tak ať tady tu douru hodněji nezlomíme. Tak dáme tam plný plyn a jedeme. Tak, mám v plánu tady tohle videjko udělat zase kombinovaně s tím, že bude 30, maximálně 35 minut normálně komentovaného dílu a potom, pokud to stihnu, pokud na to budu mít dost času, tak bych chtěl zbytek té sklizně tam k tomu videjku přihodit jako timelapse, jo? Že by to bylo v jednom díle, který by byl třeba kolem 50 minut, no, nějakých 45-50 minut, ale bude to kombinované, prostě komentovaný díl a timelapse, jo, s tím, že
prostě ty timelapsy mě to baví. Mě na to baví i koukat, jako jo, takže jako pokud to někoho nebaví, ty timelapsy, tak se na to dívat nemusí. Já to tak aj udělám, že se s váma rozloučím, všechno poděkuji a potom teprve bude ten timelapse, takže to potom záleží na vás, jestli ho chcete vidět nebo ne. Tak, tady to bude už trošku složitější, ale ne, to vytočíme, jo, to ještě není zase tak prudké. Tady to vytočíme v pohodě. 25%, no tady se mi určitě zasekne kolega, protože tady tyhle ty ostrůvky a zálivy a tak dále těm zaměstnancům moc nedělají dobře. Hlavně stromy, že jo, díry v polí a takové prostě věci, jo, co se můžou zaseknout. Tak, tady máme bažinu. Objedeme to trošku zprava, tak. Plný knedlík. Tak samozřejmě, že jedu na volantu a už jsem si na to docela zvykl a většinou už takhle pracuju i za kamerou. Jo. Málo kdy jedu na klávesnici. Jo. Vesměs, pokud dělám takhle nějaké práce, které mě baví a vím, že budu třeba pracovat déle jak půl hodiny, tak si vždycky ten volant k tomu dám. Jo. Pokud to spouštím třeba ráno u snídaně jenom na nějakých 20 minut, tak to nemá cenu ten volant tady ani na tu chvilku zapojovat. Tak, 41%, no to ještě co si vydrží. A zatím mi to nehlásí, že by se zase, on totiž bude čekat až do té chvíle, kdy budu mít těch 70%, a nebo tady přes tohle zavolat odvozce, tak bych si ho mohl přivolat dřív. Jo, často to dělám tak, že odvozci nastavím přijet při 100%, protože tam nejde nastavit, aby nepřijel vůbec a volám si ho takhle manuálně. Jo, to je prostě čistě na tom, když si chci užít to řízení toho kombajnu, nebo vlastně tady, jak to říct, no. A prostě chci tady dělat toho kombajnéra a nechci se vůbec starat o odvoz, jo, odvoz by měl řešit někdo jiný, takže si to takhle užívám. Tak samozřejmě, že zase někdy budu spíš na odvoze a kombajn bude jezdit přes Kursplay, jo, nebo přes klasického zaměstnance. Tak a už máme první souvrať hotovou a skoro 15 minut videa pryč. Tak, tady vyjedem, zvednout. Tak. Tak a jedeme. Ještě udělám asi ze dvě, jo, ještě to objedu dvakrát dokola a potom teprve pojedu na nějaký ten průsek. Tak, 64%, už se blíží chvíle, kdy bude přijíždět, tak kde pak ho máme, jo, snad na mě vidí, tak 67, já zapnu právě majáček, jo, a řekněme, že přes vysílačku, že mu dávám vědět, že teda může přijet, i když on by v reálu jel za mnou, že jo, by nebyl tak daleko. A teďka to bude drandit přes to pole, protože Kursplay to neumí objíždět. Zatím ho tam vidím v dálce stát, ještě se nehýbe, čeká. A on se zasekl o strom, to je to, co jsem zase čekal, že se stane, no, bohužel. A ne, tak se z toho odseknul a jede, OK. Tak jo, tak já můžu pokračovat dál, vysuneme teda rouru. Tady už můžu, tady totiž už žádné stromy nehrozí, že bych do nich najel. Tak a budeme ho sledovat. Jo, vypl jsem si zrcátka, dal jsem to pryč, protože já jsem stejně podle těch zrcátek nikdy nejezdil, jelikož v nich je málo kdy. A ty, on to objíždí? Že by to... Ne, neumí to objíždět. Neumí to objíždět.
ale jede nějak divně. Proč to objíždí tak okolo, tyjo? Proč nejede přímo ke mně? Snad to stihne, než budu mít 100%, jo? Možná mu tam nastavím trošku míň, anebo si ho budu přivolávat dřív. No. 90% za chvilku. Naštěstí tady nejsme v reálu, takže tady se nemusím bát to naplnit do 100%. Tak, co dělat, jo? Teď by měl jet ke mně. Jo, jede, ale nějakou oklikou. Ale to nevadí. Tak, já na něj počkám. No, tady vidíte kousek zhnilé slunečnice. Je škoda, že to kombajn nevezme, jo? To je divné, že to prostě nezmizí. Ono by to mělo samozřejmě zmizet, jo? Že když to přejedete kombajnem, tak to stejně taky posečete, že jo? I to zhnilé. Tak a odvoz se přijíždí, jede jak prase skrz plodinu. Neumím to udělat tak, aby jezdil okolo. Je tam sice možnost nastavit zaměstnanci, aby nevyjížděl do plodiny, ale nějak to nefunguje, jo? Je to nějaké rozbité, nevím proč, ale nefunguje to. Vidíte, teďka krásně přijede a nechá se takhle vysypat, nebo teda nasypat. Jo, sice on nepopojíždí, jo, že by to nějak řešil, to spíš bych měl řešit já, ale nejsem s ním nějak synchronizovaný, takže to nechám vždycky takhle vysypat. Jo, dělá to pěknou čepici. A jo, vlastně já jsem ještě neřekl, že jsem na ten trambus dal starou korbu, protože ta nova se mi nelíbila. A myslím si, že teďka máme problém, že se zaměstnanec někde tady zasekne, že jo. No, jasně. A no, to vždycky ty souvratě a stromy, to je problém. Tak, dáme tě aktivovat na prvním bodě. Tak, teď by to měl odvést, jo, ale ten, počkej, a jo, máš aktivovat na prvním bodě a musím nastavit totiž maximální rychlost na těch přejezdech. To je zas kde? Rychlost souvání to není, rychlost otáčení to není, tady někde, ne, to nezabírá. Znesilnici automatická, aha, tak tady na toto se to nedá asi nastavit, no asi ne. No nevadí, on jede, to má kousek, takže to stihne i když pojede takovouhle pomalou rychlostí. Doufám, že jsem to teda zapl správně, že jsem tam neměl dát na nejbližším bodě, ale že stačilo dát na prvním. A kdybych dal na nejbližším, tak on už povalí tou maximální rychlostí do toho síla, jo? To byla možná chyba nastavit na první bod. Může to zase nějaký pátek, kdy jsem ho takhle ovládal, tyjo, já mám 30%, jo, doufám, že to stihne otočit. No, bohužel s vlečkou to nejde, ale šlo by to, kdybych za něj dal nějakou dvouosou vlečku, jo. Uvažoval jsem, že za něj zapřáhnu nějakého opaváka nebo něco takového, jo, co má prostě jednu nápravu a s tím ti zaměstnanci ještě jako zvládnou, jo, ale s dvouosou vlečkou, která má oje, tak oni s tím neumí couvat a otáčet se, jo, to někdy dělá bordel, takže a taky kvůli těm plachtám, jo, že mi to tam blblo, tak jsem to dal takhle na prázdno a doteďka to zvládal odvážet, i když tohle je teprve druhá fůra, mám tušení, takže by to mělo být v pohodě, no. Tak budu se snažit držet prsty mezi řádky, tak jak to má být. Ale tohle je hra, tohle není IRL, takže tady to úplně tak nefunguje. Někdy to tady bere o nějakou tu plodinu víc, než by mělo, ale to nevadí. No, ale ta animace košení té slunečnice by mohla být trošku hezčí, jo? A tady doufám, že v novém díle, konkrétně ve 22, už to bude promakanější a třeba ta animace bude trošku hezčí, jak to sekne tu rostlinku, jak ji to ohne, jak ji to potom pěkně nabere. Jo, tak čekám, že tam bude nějaký pokrok, protože takhle to vypadá divně, že se to jenom
trošku pootočí a zatřepká a pomalu to jakoby mizí takhle dolů. Vypadá to divně. Ale aspoň něco pamatuju ještě staré díly, kdy to jenom mizelo. Tak, máme 60%, jo, a kde se nám fláká odvoz? Nějak to nestíhá. Doufám, že nepřijede teďka zrovna, kdy jsem tady za lesem schovaný. Jo, už švíhá plnou parou do sila. Jo, jinak finančně jsem na tom tady pořád bídně. Jo, není co prodávat. Teda takhle, prodávat mám co, ale výkupní ceny nejsou nijak zvlášť hezké. Jo, že budu čekat na zimu. Jo, pořád vybírám a hledám nějaký nákladák na ty výkupy, jo. Protože tím trambusem to odvážet všechno, já si myslím, že je toho už moc na něj, jo. Jestli má ta korba kapacitu 12 kubíků, což by v reálu samozřejmě neměla, ale tohle je hra, tak to neřeším, neupravoval jsem to, nechal jsem to tak, jak to je. 12 kubíků plus do vlečky se vejde 10, takže maximálně 22 kubíků odvezu najednou a těch fůr by tady bylo zbytečně moc. Myslím si, že na to množství surovin, co mám, tak že by se už třeba uživila nějaká Tatra, nějaký agrotrak, taháč s návěsem, ale ta cena je docela brutální, no. A hlavně tady ty úzké uličky a ty výkupní místa nejsou úplně jako na to přizpůsobené na tak velké stroje, takže uvidíme ještě pořád. Přemýšlím, co by se hodilo na tuhletu farmu na odvoz. Asi je zbytečné jít do něčeho moderního, nějakého Mercedesa nebo Scanie, Mana a podobně. Myslím si, že si vystačím tady s Tatrou. To je taková česká farma. Jedu tady hlavně ze Tory. Jo, jsem narazil do toho kamene. Aha, myslel jsem, že to vyjde. Na nejvýš tak nějakého Phoenixe, Tatru, jo, to by se možná ještě dalo, ale spíš to vidím na něco staršího. Tak to asi nevezmeme na jeden záběr tady. Tak kolik tam toho zůstane? Dva řádky? No, tak dva řádky, to si ještě couvnu a vezmu to, tak ať to tady nezůstane. Tak tady si to seknem takhle, tak zvednout. Souvneme si, nemám zrcátka a ani ve hře nefungují správně, takže si souvneme takhle. Si trošku pomůžeme z exteráku. Tak a můžeme jet zase dopředu. Tak, kde pak se fláka odvoz? 94%. Zatím mi to nehlásí, že by se někde zasek. Tak vysunul jsem rouru. Jo, ta je venku. Podívám se na minimapku, kde ho máme. A měl by být už v cíli. Akorát ke mně nějak nedorazil. Já si ho přivolám. Zkusím takhle. Jestli to zabere. Podle mě je někde seknutý. Podle mě se někde seknul. Sakra, jak to? Neměl by se totiž seknout. To je divné. Proč nejede? Kombajn řezačka není v dosahu. Děláš si prdel? Kombajn řezačka není v dosahu. Jak to, že není v dosahu? Já ho musím znova přiřadit? Jo, aha, já nevím, jak se to stalo, ale normálně... Jo, jasně, vím, jak se to stalo. Tím, jak jsem ho musel vypnout a zapnout znova, tak on si to vymazal, ten kombajn, a musel jsem ho znova najít. No, to jsou ty problémy prostě s crossplayem. Tak, já si počkám, až se otočí. Doufám, že do mě nechceš najet. Ty vole, on chce do mě najet. No, teď se bude otáčet. On totiž vždycky se snaží najet tak, aby přijížděl ze zadu k vám, jo? Aby nenajel opačně, protože couvat jakoby
při tom sypání nebude, že jo, to je blbost. Takže on se vždycky snaží otočit a jet takhle, no. Tak budíš, jo, nějak to zvládne. Teď už snad zase nějakou dobu bude fungovat bez problému. Jo, rychlost, odstup, všecko zvládne dodržovat v pohodě a vy si to můžete i manuálně upravit. Jo, jestli chcete, aby jel víc vepředu, víc vlevo, vpravo, pokud to třeba nevychází, když je to nastavené na automaticky, může se stát, že některé kombajny mají špatně definovanou tu vzdálenost, na kterou ti zaměstnanci přijíždějí. A máme vysypáno, je to zavřem a on teďka by měl čekat na místě, dokud nebudu mít zase těch 70%, nebo dokud si ho nepřivolám sám. Tak, ale nemusíš mi vyjíždět do porostu, protože tam pojedu. A no, vypadá to, že je v pohodě. Tak, kolik máme? 26 minut, no. Tak ještě tak jednu souvrať zvládnu. A pak už to bude v timelapsu, no. A ještě bych chtěl říct to, že tráva, nevím, jestli jsem to neříkal v minulém videu, ale myslím si, že ne. Veškerá tráva je slisována do balíku a zabalena do folie, jo? Takže momentálně je to všechno na poli, na loukách a čeká to, až to bude vykvašené a potom to buď odklidím z luk, anebo to budu rovnou vozit do výkupu. Uvidíme, no, jak se potom rozhodnu. Spíš to nechám asi normálně ležet na těch loukách a potom až bude výkupní cena nějaká zajímavá, tak si půjčím ten sběrák a odvezu to prostě na sběráku nebo sběrákem prostě tím automatickým do výkupu. Ať ušetřím nějaký ten čas. Sice já za ten pronájem zase zaplatím poměrně jako velkou částku, ale než to nakládat ručně, leště má ty stovky balíků, tak to radši odvezu tím sběrákem. Tak dáme si nějaké pohledy i z exteráku teda, jo, ať to není čistě jenom z kabiny. No, tak 30%. Jo, na ta slunečnice moc nesype, když to tak vezmete, jo. Není to zase jako nějaká zázračná plodina, ale ono to vyrovná docela ta výkupní cena, jako jo, tam může být kolem 1200 až 1500, si myslím, že 1500, když je v modré barvě a ještě zrovna přes zimu, kdy je zvýšená poptávka, tak to může být, myslím, kolem, možná, že i víc, já se schválně podívám, jak je na tom ta slunečnice. No, 1500 je v topu, ale když to chytíte zrovna v tom topu nějakou tu ještě extra zvýšenou poptávku, tak to může být i kolem 2000. Jo, tak samo sojové boby, ty jsem tady dokonce i jednou prodával za 2000, že jo. Jestli si pamatujete na nějakou tu starší epizodu. Tak, tady to ani nemusím couvnout, to je krásně vyseknout normálně jízdou dopředu. Doufám, že ty sloupy nemají kolizi, protože jestli ten trambus trefí teďka sloup uprostřed pole, tak to bude zase další problém. Tak, já si ho už asi přivolám pomalu, protože já bych nerad sypal tam zase někde u těch stromů v tom zálivu. Takže počkám na těch 60% a už si ho zavolám, aby přijel. Já si myslím, že mu tam stejně nevejde asi celý ten bunkr. No teď si nejsem jistý, jak je na tom. Já tady nemám totiž ten mod na vehicle info, abych viděl, kolik má zaplnění, jakoby jak je plný. Tak, já si ho teda zavolám a už by měl jet. Lia se zasekl, ale to nevadí. Jo, už se rozjel. Nevím, proč to někdy napíše, že se zasekl, ale přitom se rozjede. Ono to dělají i ty mody, že jo. A už jede. Vidíte, jak si to drandí skrz pole. Oni to jinak, ti zaměstnanci, prostě neumí. Já už jsem se s tím naučil žít. Je to furt lepší, než si to odvážet sám, než vždycky zastavit kombajn, přepnout se tabulátorem do odvozu, přijet, vysypat, odvést, jo, a zase zpátky do kombajnu. Takhle aspoň můžu
mlátit v kuse a nemusím se zdržovat. A tady to ruční přivolávání je dobré v tom, že vy si můžete rozhodnout, kdy má přijet. Jo? Když vás třeba čeká průsek, tak nechcete, abyste sypali v tom průseku. Že jo? Takže si ho přivoláte ještě před průsekem, vysypáte. Jo? Nebo tady, já nevím, třeba někdy jsou nějaké úzké části, nebo samé zastavování, otáčení, tak to projedete, zavoláte si ho až na nějaké rovince. Tak a teď už snad to bude bez problému, souvratě jsou hotové prakticky, takže by to neměl být problém. Vidíte, že se i snaží trošku objíždět tu plodinu, ale není to úplně OK, protože ten hlavní, tu hlavní trasu má skrz plodinu, ale pak už se to snaží objíždět. Jako když sedíte v tom kombajnu, jo, takhle, tak si toho ani nevšimnete, že ten zaměstnanec jezdí někde po plodině. Tak tady vysypkáme. Trošku to začalo glíčovat, ale to nevadí. Tak, vyjde to tam všechno? Asi jo, ne, co? Tak, tam to vešlo všechno. Tak, teď nevím, jestli už pojede. Jestli už to poveze odvést, anebo bude čekat ještě na dosypání. Jako jelikož jsem mu nastavil 90%, tak je možné, že ještě bude čekat. Že nemá ještě 90%, což já nechci, já chci, aby jel. Jo. Ano, já ho můžu teďka takhle poslat to odvést, ale bojím se, že on tam netrefí, protože je zrovna v bodě, kde nemá přímý výhled na ten počáteční bod, no. Ale vypadá to, že zvládne kopírovat okraj toho pole, jo, to ani nevím, že to umí. Jo, to vypadá, že to možná, ne, teďka pojede, no, on to fakt objíždí. On to fakt umí objet, jo, tak to ani nevím. Jo, tam je totiž možnost nastavit vyhnout se překážkám, jo, to by mělo znamenat to, že se umí vyhnout různým stromům, a remízkům a tak dále, ale já to moc nepoužívám, ale je vidět, že to asi funguje. Jo, jede, odváží to. Nezasekl se. Jo, vidíte, že už teďka valí plným plynem do síla, nevím, jestli to je vidět na videu, ale já ho tam v dálce vidím. No, takže já asi dojedu tu souvrať do konce a pak se s váma rozloučím už, jo, protože co jako tady mám o tom kecat, jo, to, co dělám tu práci, tak to vidíte a zbytek uvidíte v tom timelapsu. A nastavení toho kursplaye, jak jsem to udělal, nevím, jestli to někoho zajímá, myslím si, že v dnešní době už všichni kursplay ovládáte na jedničku, že už je tady tak dlouho a že s tím není problém. Je to ono už teďka ty nové díly kursplaye jsou takové jednoduché, že to všichni pochopí, co a jak funguje. Jsou tady samozřejmě chyby, že jo, taky dělám chyby, sami jste viděli, že jsem párkrát něco blbě nastavil a že to prostě nefungovalo, ale hned jsem přišel na příčinu proč. Ale pokud přece jenom je tady někdo, kdo tomu kursplayi moc nerozumí, hlavně asi ti mladší diváci, tak pokud byste chtěli třeba udělat nějaký zase komplexnější tutoriál na kursplay, jak třeba nastavovat tady tyhle ty odvozce, jak třeba nastavit celkově žně, i když myslím si, že na internetu toho už jsou mraky videí, takže by to bylo asi zase kontraproduktivní a asi by na to stejně nikdo nekoukal. Protože, jak říkám, no, jsou tady jiní, kteří to umí lépe než já. Tak a teď se rozhodnout, jak jezdit, no. Teď bych šel na průsek už. A nebo ještě to seknu takhle nahoru a pak pojedu na průsek cestou dolů.
Tak jo, no ale zbytek už tady toho sklízení dám do timelapsu, nevím, jestli tam bude celé pole nebo jenom část, spíš asi jenom část, aby to video nebylo zase přehnaně dlouhé. No, takže já to teda na chvilku zastavím, abych se s váma mohl rozloučit. Takže omlouvám se, že teda končím takhle za tmy, bohužel zapomněl jsem si rozsvítit, no snad to nevadí. Takže děkuji za zhlédnutí, děkuji za like, děkuji za komenty samozřejmě. A pokud mě ještě neodebíráš a chceš mě tímto podpořit, tak samozřejmě budu rád za každý odběr. Když to roste, tak mě to motivuje v tom prostě pokračovat. A pokud mě chce někdo podpořit ještě trošku více a přispět na nějakou tu tvorbu, na nějaké vybavení, na server, na provoz serveru, na software a hardware, který vlastně k tomu natáčení potřebují, tak je tu možnost formou donatu na můj PayPal účet, na který je odkaz v popisku videa, anebo se stát YouTube členem a podpořit mě nějakou drobnou částkou v pravidelných měsíčních intervalech. Což je teda pro mě momentálně ta největší podpora, kterou mi můžete dát, a já vám za to strašně moc děkuji, kdo jste téhleté služby již využili nebo využíváte, hlavně teda mega fanouškům, a to jsou Fertrák, El Niño, Farmář Lukáš, Kose 007, Josef Brůha, Thor 93, Jakub 1912 a Jakub Seichter. Strašně moc děkuji za podporu, vážím si toho. No a teďka si můžete užít kratší timelapse, pokud vás teda timelapsy baví, pokud ne, tak tady to videjko můžete vypnout, já vám to nemám za zlé a uvidíme se zase někdy příště. Takže čus!